Top 5 duchů zachycených na kameru. Hlídač přístavu v Mexiku zachytí jednoho večera něco velmi zvláštního na jedné z bezpečnostních kamer. Jde na ní vidět dívčí postava obličena v černém, jak stojí vedle jedné z přepravených lodí. Mezitím, co jdou dva hlídači ven zkoumat, další dva se jenom dívají na onu bezpečnostní kameru. Caminen hacia atrás tres pasos. Exactamente, está a su espalda y ustedes. Ahí me ven. Exactamente ahí donde está haciendo su movimiento. Ahí está. Diles, diles. Adelante, lo escucho. Ya le abrí aquí la malla al 37, lo dejo que pase hasta del otro lado, lo acompaño al portón y lo dejo que vaya, ¿o qué hago? No hay nada. Hasta ahí, ahí está don Enrique, este, dice. ¿Está atrás de ti, Enrique? Ahí, ya la abrazaste. Přestože jde dívka jasně vidět na bezpečnostní kameře, hlídač ji nevidí, i když stojí přímo před ní. Mezitím, co se je hlídači nahlížející na přenos z kamery snaží navést na místo, kde dívka stojí, hlídači venku svítí a koukají všude, pořád ji ale nevidí. V jednu chvíli se dokonce zdá, že jeden z hlídačů přejde přímo přes její tělo a poté přes něj také svítí svou baterkou. Co by tahle dívka mohla být? Dejte mi vědět váš názor dole v komentářích. Když byl jeden muž na dovolené v horách, jeho přítelkyně vytáhla její iPhone a udělala takzvané živé foto. Pro ty, co nevědí, tato funkce umožňuje zachytit 3-sekundové video společně s jednou fotkou. Později, když se zpětně koukali na tuto fotku, viděli na ní něco velmi zvláštního. Napříč tomu, že tento den byli v celém okolí sami a nikoho zde nepotkali, na fotce, kterou pořídili, jde vidět mužská postava, jak se na ně kouká. Zvláštní také je, že tráva, ve které stojí, není až tak vysoká, aby zakrala takovouto část jeho těla. Takže se zdá, jako kdyby se tento muž v oné trávě schovával. Video, které však funkce živé foto zachytila, říká něco jiného. Je zde jasně vidět, že tato postava chodí, i když by v tomto případě muselo jeho tělo být od pasu v zemi. Když je toto video vystabilizováno, vypadá to ještě děsivěji. Autor YouTube kanálu BScory321 podezříval svou malou sestru, že mu ujídá večeři, když se od ní někdy vzdálí. Nastavil tedy kameru na místo, kde jeho sestra sedí a odešel. Toto potvrzení se mu potvrdilo, nechtěně však na video zachytil také, jak si jeho sestra povídá s někým, kdo zde nebyl. Video lze slyšet, jak jeho sestra řekne, to je Billyho večeře, této neviditelné entitě. Ještě strašidelnější je, že jedno z nádobí lze vidět, jak se samo od sebe pohlo. Let's go to dinner.
Matka s jejími dvěma dcerami sedí u stolu a jí, když v tom se najednou starší sestra velmi vyděsí něčím, co vidí v jiné místnosti, napříč tomu, že ve videu nic vidět není. I just turned off the lights, that's all. Matka zůstává v klidu a ptá se její dcery, proč je tak vyděšená, ale nedostane žádnou odpověď. Když se mladší sestra otočí a nic nevidí, začne se ta starší vysmívat. Co was that? What are you scared of? The fish? Oh, the fish died. What? Angel's sleeping already. It's raining, girls. No. Nani, are you almost done eating? Look at me. Look at me. Když se však podívá po druhé, zjistí, čeho se její starší sestra tak bála. Její reakce je čistý teror. Autorka videa k tomuto dodává, že obě dcery tvrdí, že v druhé místnosti viděli ducha. Matka ani kamera nic však nezachytili. Co si o tom myslíte vy? Reportérka z Austrálie Helen Porter nikdy nevěřila v duchy, aspoň do té doby, než navštívila Dalhousie Castle, který je podle všeho velmi posedlý duchy. Je to 800 let starý zámek ve Skotsku. Tato reportérka byla tak přesvědčena, že duchové neexistují, že šla sama se svým kameramanem tento zámek navštívit ve 2 hodiny večer. It's now nearly 2 o'clock in the morning. I'm down here in the dungeon. We were having dinner earlier tonight down here. It's definitely a very, very different mood now. The rest of the castle have gone to bed. Now I should point out I'm the only one in the dungeon. Just me and my camera, and I'm facing the only doorway. Po chvilce sezení a bez ničeho zvláštního začne i reportérka vtipkovat o tom, že tento duch, který se jmenuje paní Catherine, je docela v uvozovkách odpad. So maybe it's all just rubbish. Maybe it's all just hocus pocus. Maybe there is no such thing as gas whatsoever. Potom také začne zkoušet navázat s tímto duchem kontakt. Pak se však stane tohle. Anyway, I'm prepared to wait. Catherine. Oh, Catherine. It's creeping me out now. Okay, I get it. I'm going. I'm going. Okay, Catherine, I get it. Then something moves in the dungeon, but I'm not staying to find out what it is. I'm freaking going. Reportérka říká, že během tohoto cítila v uvozovkách intenzivní elektrický proud, jak se žene po pravé straně mojeho obličeje a hlavy. The chair banging on its own with such purpose is what scared me. And an intense electric feeling down the right side of my face and head. I don't know if you can see that, but I'm shaking like a leaf. Anyway, she's probably just knocking on the chair to say hello and can you let me out of this castle? Co si o tom myslíte vy? Dokázali byste to nějak vysvětlit? Rád uslyším vaše názory dole v komentářích. Děkuju za zhlédnutí.